Takže čus lidi, vítáme vás u dalšího videa. Budeme dneska, tady jsme si s Áďou koupili extra pálivé wasabi oříšky. Byl to malý pack a bylo v tom jenom tolik. Jsme to nechtěli hrát přímo z toho, tak jsme to dali na ten. Bylo Hezký. A máme tady na zajezení i zmrzlinku. No. Výborná. No a takže to dáme vyzkoušet. Tak pojď, každé oba dva si dáme nějaký velký. Tady. Opa. 3, 2, 1, teď. Pomalu, pomalu. Palil mě tady. A potom to tak to tady nepůjdu. Mě nic zatím, jo? Tam další wasabi. Já jsem si vzal větší. Mě znamená nic. Mě znamená nic lidi. Nevím, nic. A to je wasabi. Wasabi. Ve wasabi těstičku. A zkusím bez toho. Wasabi. Ano, wasabi. A vy jste nám věřili, jo? Wow, jde do krku. A když si dáš víc, tak to začne trochu víc. Pálilo mě hrozně rty. Do ty vole. Nekopující. Vyzkoušejte wasabi s mezlinkou. Jo? Já si to vystavám. Wasabi oříš. Jako není to málo palivý. Mně nic. Jak nám hrneš, vole. Mně nic. Ty vole, zkus. Kámo, zkus tady tohle úplně olízat tím jazykem, protože to je už jenom ten je jako palivaj a ještě je to wasabi těstičko. Ti bude pálit ten jazyk. Vám říkám, že jsme to měli jednou s Áďou na rybách. A oba dva, když jsme si prdli, jeden z nás, kamo, to bylo hovado. Mě nic nepálí, jako. Jako ono to pálí. Mě ne. Jo, dá? Ty vole, proč je to oslíntaný, vole? Oslíntan, že jo? Já jsem ta, jak to fejkuje, ta Jennifer něco. Spicy! Ty vole, já jsem Já vsazí, vole. Já nějak hrudnu, vole. Kamo, ale když to jíte jako hrozně rychle, tak ono to nepálí, ale pomalu.
Dám 3. 3. No. Mám víc. Dívejte, ty to nefejkuju. Tak 4. 4, jo. A dívejte, jo. Ty vole. Wasabi. Ano, když si dáš. Naši. Já mám 4 a nic. Sem a sem. Ty vole, ono to úplně, zkus si vzít třeba 2, olízat to jazykem, dá si to prostě to, takhle a potom to rozkousat. Já se to Ten jazyk tě úplně zabije. Dělal jsem to s 4. Dělala jsem to pomalu, fakt mě to jako, ale no to fakt pálí jako. Ta zmrzlina pomáhá určitě líp jak mlíko. A zkusím. Nepálí mě to, mě ta zmrzlinka chutná. To je kyselý karamel. Teda kyselý, malý karamel. Ale vole. Pomalu mě to pálí, ale dívejte rychle. Na ukázku, dívejte. Wasabi. A rychle to jako nepálí, když to sežerete. Jednou jsme s Aďou dělali One Chip Challenge. My jsme si to objednali, máma nám to objednala, nebo moje máma, že? Ale ono, ten One Chip Challenge, ono když to sežerete rychle, ono to vůbec nepálí. No tak aspoň pro nás. Ale jinak když pomalu... Ne, on si dělá prdel. Já si prdel. Valilo mě to jako já jsem pomalu umírala, ale tak... Oba nás jsme prostě pomalu umírali. Ne, to nebylo One Chip, to bylo... Nám neobjednalo. To byla pálivá paprička. To byla pálivá paprička, kterou nám dal ochutnat jeho táta. A tak vypadalo to jak One Chip Challenge. Už není. Já mám poslední. Takže to já nevím, jestli mi poslední. Obě dvě. Ahoj. A poslední. Podle mě furt nevěříte, protože já dávám tu ruku takhle. Kdy to prostě vyplynu, ale ne. Jo. Já jsem si vzal to těstíčko jenom a mám oříšek. Ty kámo, když se olízneš, potom co si sežrala třeba 40. 40. Ne, nepálí mě to znova, jenom mě chutná ta zmrzlina. Je to malé. Na ty rty hlavně. Jako je to dobrý, kámo. Tohle video. Teď zkusíme to udělat naše nejvíc views video. Naše zatím nejvíc jsme byli ve sklepě. 20 views. 60 views. Ne, 20, jo. No. Ale když to společně všechny ty, tak máme 60 views. Stejně 3 subscribery. Pojď, míťeme 5 a bude to bum bum bumat. Takže tak 5, prosím. A ano, jsme u něho doma opět. A když dáme 10, tak začneme dělat i občas video z Fortnite třeba. Ale Fortnite nebo prostě z GTAčka, ze Spidermana, UFC, FIFA. jaj, trochu víc jsem si vybral. Tak můžeme začít třeba nějaký kanál, uděláme třeba nějaký jiný. Druhý. No a bude Adam pro Petr hraje. Souhlasíte? Souhlasíte? Já nevím, komu to vlastně říkám, protože jako, pojď, naše videa mají views, ale dávají lajky a subscribery.
Takže věřím, že se na nás někdo dívá. Ten, kdo se na nás dívá, prosím, dejte subscribe a líte. Prosím, je to zadarmo. Zadarmo. Je to za free. A dáme 10 subscriberů a prostě uděláme... A máme druhý kanál. Ano, Adam pro Petra hraje. Nebo Adam a Péťa hrajou. Jo, Adam a Péťa hrajou. Hej, ty hade! To už není. To je třetí zmrzlina, tenhle box, co jsme se žrali za 2 týdny. Ale věřte mi, že tady tahle je asi nejlepší. Jo. Druhá nejlepší. Nejlepší byla ta vyšňová. Já nevím, jestli to mám vyhodit, nebo máma to umí. To je tak. Asi. Au. Morešík jsem nechal ještě ty. Jo. Ty hady nech mi trochu. Drobky. Drobky ty jsi ani neukázal. Drobky. Drobky těch, toho wasabi těch. Drobky. A uděláme. To je silnější. Ten oříšek, do toho, ten oříšek prostě Nepálí. ne vůbec. Ty tam vyžíráš poslední. Stoky do! Kdybyste se ptali, jak jsem byl červený, jestli jsem to dělal na schvál, jo, dělal jsem to na schvál. Ale fakt mě to pálilo, ale to, jak jsem byl červený, to jsem dělal na schvál. Peťa umírá! To může být na schvál červený. Ale fakt mě to pálilo. To nekecám. Ale... Mě ne. Já se s nimi bavím teď, jo. Ty potom budeš to víš. Ale prostě mě to fakt pálilo. Ale to, jak jsem byl červený, Ne. co jsem dělal na schvál. Ne. Takže ne. Takže jsem to udělal, takže to pálilo. No, tak jim můžeš něco říct. Jak se máte? Studí. Studí, kamera. Au! Chtěl bych vám něco ukázat, právě se díváme Na Alkana. Ne to schválně to, slumili. Nemůžu se hýbat. Double umí. Takže... Chtěl bych to vám říct. Pokud se sledujete na Alkana, tak napište na nějaký Alkanův stream, ať se na nás podívá. Na Adam Propet. Děkuji. A nebo aby řekl, že máte dát subscribe na náš kanál. Že mu to napíšete na stream třeba. My chceme mít 1000 subscriberů a bude merch. Stejně to bude tak za 20 let. Protože nikdo nás nemá rád. Ano, jsem za střenkách. Já ne. Sučte Takže tady tímto video končí. Pusík. Takže čus. A dejte subscribe, jinak vám zabili. Takže čus.